Příběh Ezechiela je možná jedním z nejzajímavějších příběhů, který se nachází v Bibli, zejména pokud se podíváte na příběh z moderního technologického hlediska. Když staré texty, legendy a příběhy jsou viděny a interpretovány prostřednictvím moderních očí, začínáme si uvědomovat, že starověká minulost země je mnohem vzrušující a tajemnější, než se na první pohled může zdát. Pokud váš osobní názor není zatemněn jen racionálním uvažováním a přesvědčením moderních vědců, zjistíte, že se nám naši předkové pokoušeli něco říct. Není tajemstvím, že na celém světě žijí miliony lidí, kteří jsou přesvědčeni, že před 1000 lety byly staré civilizace navštěvovány bytostmi, které dozajista nebyly ze země. Výkladem naší staré historie prostřednictvím moderních očí a bez predispozic se dostáváme k možnosti, že naše starodávné předky mohla navštívit pokročilá rasa cizích bytostí spíše než bohů. A jedno takové navštívení je v Bibli velmi dobře popsáno. Je to Ezechielův příběh. Ezechielův pohled na Merkabah dává prostor pro otázky, spíše jakési božské vozítko. Mnozí starověcí astronauti a teoretici tvrdí, že Merkabah může být kosmická loď nebo nějaký raketoplán, který přistál na Zemi ve vzdálené minulosti. Jedním z nejslavnějších autorů, kteří tuto myšlenku podpořili, je Erich von Daniken, který svým výzkumem poskytl přesvědčivé důkazy, které poukazují na alternativní vysvětlení. Ve skutečnosti byla teorie von Danikena tak ohromující, že vzbudila zájem vědce NASA, který se rozhodl tuto teorii vyvrátit. V knize švýcarského autora von Danikena Chariot of the Gods se uvádí, že Ezechielova vize zachycuje vesmírnou loď, nikoliv božské vozidlo. Tato domněnka vedle Josefa Blumricha k pokusu o vyvrácení teorie pana Danikena. Nicméně čím více Blumrich zkoumal tuto myšlenku, tím méně byl přesvědčen, že by mohl Danikenovu teorii vyvrátit. Nakonec tedy začal psát knihu. Blumrich brzy zjistil prostřednictvím svého výzkumu, že Ezechiel možná popisoval kosmickou loď přistávající na Zemi, a ne nebeský vůz. Ve skutečnosti byl Blumrich tak přesvědčen, že patentoval svou vlastní verzi Ezechielova kola. Nejdůležitějším faktorem, který stojí za zmínku, je skutečnost, že Blumrich sám prostřednictvím svého vlastního výzkumu zjistil, že popis přítomný v Bibli je možná popis kosmické lodi. Ezechielova kniha je starobylým literárním dílem, které je navíc jednou z prvních prací psaných v první osobě, tedy v ich formě, na rozdíl od jiných knih té doby. Ezechiel v knize popisuje, jak k němu přijíždí božský vůz sestupující z oblohy. Tento údajný vůz byl pilotován bytostmi s podobností člověka. Co to znamená? To znamená, že nešlo o lidi, ale možná o humanoidy, vysvětlovali starověcí astronauti. Ezechiel dále popisuje přistání vozů a zní to docela podobně jako popis přistání kosmické lodi. Výchřice, záblesk a brilantní světla, které popsal Ezechiel, se jeví jako moderní kosmická loď, která se přiblížila k přistání. Je zřejmé, že to bylo špatně interpretováno jako mnoho jiných technologií v minulosti, protože lidé žijící na Zemi před 1000 lety v nepřítomnosti podobné technologie nemohli rozlišovat mezi pokročilou technologií a
božskými zjevy. Zde je popis z Bible. A pohleďme, bouřlivý vítr přicházel od severu, velké množství oblaků a třesoucí se oheň. A všude kolem toho byl jas. A zprostřed toho bylo něco, co se na pohled podobalo elektru, zprostřed ohně. A zprostřed toho byla podoba 4 živých tvorů. A vypadali takto. Měli podobu pozemského člověka. A každý měl 4 obličeje a každý z nich 4 křídla. A jejich nohy byly rovné nohy a chodidlo jejich nohou bylo jako chodidla nohy telete a blištěli se žhnutím, nablízkané mědi. A pod jejich křídly na jejich 4 stranách byly ruce člověka a všichni 4 měli obličeje a křídla. Jejich křídla se spolu spojovala, neotáčeli se, když šli. Každý z nich chodil přímo kupředu. Tento Ezechielův popis je dosti podobný tomu, jak by většina lidí popsala moderní kosmickou loď. Můžeme to tedy považovat za důkaz starodávných kontaktů s mimozemšťany, nebo jde jen o idealizovaný příběh?